Tady víceméně i přede mnou to pár mnichů zkoušelo a vždycky to vzdali. Já nevím, jestli je to i mojí povahou, že věci nevzdávám, nebo i tím, že jsem žena a ženy jinak vlastně přistupují k té sociální činnosti, že jsem od toho neodešla, protože mám právě soucit s těmi lidmi, který, ať už je to Buddhovo učení nebo meditace, zajímá, a těch je tady spoustu. Ale je to taková řehole, jsem takový pionýr, dalo by se říci, který tady přináší něco, co tady vlastně není, ale můžu říct, že to, co jsme vybudovali za ty leta teď a těch lidí, co se vlastně o Buddhovo učení zajímá, je tady čím dál tím víc. Já jsem bhikkhuni, což znamená vyšší vysvěcení, dá se velice málo tady v Evropě a dalo by se říct po celém světě, ale je to víceméně to, co Buddha učil, jako ordinoval bhikkhu a bhikkhuni, ne cokoliv jiného, čili pro mě ta aspirace na to stát se bhikkhuni a mít možnost třeba založit řád byla velice důležitá, protože jako sámanéry nebo jako novic jste stále vlastně nějaké závislosti na učiteli a nemůžete ani ordinovat nebo zakládat nějaký řád. Čili pro mě nebylo důležité získat nějaký titul nebo být nějakou vyšší bhikkhuni, ale spíš jsem právě v ohledu toho si říkala, že bude nutnost se stát bhikkhuni, pokud budu chtít někdy tady založit nějaký řád. Žiju v komunitě mnišek, tady samozřejmě jsem sama, neboť tady žádné mnišky nemáme, ale já jsem si též vybrala život žití v komunitě, je to daleko přínosnější. Člověk vlastně v té komunitě má možnost se daleko lépe rozvíjet, neboť máte vedle sebe někoho, kdo také vám dělá zrcadlo a upozorňuje vás na nějaké nedostatky sám. Když je člověk, tak většinou se sebou vydrží, ale v té komunitě je to náročnější, ale je to také přínosnější. Takže můžu říct, že pro mě ten život právě v komunitě mnišek byl velmi přínosný a velmi harmonický. Ženy, když žijí mezi sebou, tak většinou nevytváří konflikty. Mniši mají ty vztahy jiné, že často mezi sebou bojují, argumentují a nesnesou se, proto také často preferují žít někde odděleně, staví si ty kuty a setkávají se jenom, když potřebují. Takže i tam je vidět, jak vlastně to soužití je trochu jiné než soužití mnišek. Ty mnišky mají opravdu jinou praxi, mají úplně jinou roli v té společnosti a mají jiná očekávání, ale zase já myslím, že to neznamená, že člověk musí být jenom sociální pracovník, jako, že se dá pořád. Tak jako já jsem si v tom našla nějaký střed, že když žiju v klášteře s mniškama, tak jako samozřejmě ráda dělám i tyhle činnosti, protože člověku se otevře úplně jiný svět. A vidíte, že máte možnost i měnit věci, což pro mě bylo jako velmi zajímavé, jako učit třeba ženy ve věznicích. Když jsem k ním promlouvala, tak jsem viděla, že jim dávám nějakou naději, že mají nějakou budoucnost a i když člověk dělá nějaké chyby, tak ty chyby právě na základě Buddhova učení je možné zpracovat, je možné si odpustit, je možné se pohnout dál a ne tedy se trvávat jenom vlastně v nějakých vinách. Jo, což třeba i v naší společnosti je vidět, že lidé nemají zpracované viny, že se obvinují víc, než je třeba potřeba. A to je někde špatně. To já si myslím, že to takový ještě trochu nádech toho křesťanského vlivu, to trestání se, což také není to, co učil Kristus. Můžu sama říct za sebe, že je velká diskriminace samozřejmě mnišek nebo i bhikkhuních. Je to politika, která je velmi náročná, to tady nechci rozebírat, ale sama za sebe můžu říct, že pro mě to bylo velký přínos, třeba si zažít i tu diskriminaci, neboť to není něco, co Buddha učil, není to vlastně i tohle rozdělování nebo dívání se na ženy nebo na mnišky nějak opovržlivě, není něco, co vlastně přichází od Buddhy a člověk, když je vlastně do toho vržen a nějakým způsobem tomu čelí, tak můžete vidět, co to s vámi dělá
My tady z té západní vlastně zemí na to nejsme zvyklí, na nějakou podřadnost a pro mě to byl zajímavý proces něčím takovým vlastně projít a vyšla jsem z toho vlastně s poznáním, že není vlastně diskriminace, pokud se člověk necítí diskriminovaný. A je spoustu mnichů, kteří naopak jsou moudří a tenhle názor nevyznávají, podporují mnišky, bojí za to, aby tahle diskriminace vlastně nebyla. A mně přijde vlastně, že je to velmi podobné jako v té společnosti. Můžou být ženy, které jsou feministky a bojují za práva žen a tak by to mělo být. A určitě by takhle nemělo být, aby mnišky bojovaly jenom za práva vlastně mnišek, ale přesto je dobré právě dávat osvětu. Co taková mniška nebo mladá žena může očekávat, když vstoupí do mnišství, že to jednoduché nebude, protože tomu bude čelit. Ale zase v tom vyroste, protože opravdu je to proces, kdy člověk naráží, tak jako žena ve společnosti naráží a je na ní, jak se s tím vyrovná, jestli se z ní stane bojovník nebo ta oběť. Takže i v těchto věcech můžu říct, že je to velmi individuální, tahle cesta není pro každého, ale pamatuji si, jak jeden z mých učitelů říkal, že jenom hlupák může diskriminovat ženy, neboť v klášterech, kamkoliv přijedete, je více jak 90% žen, který se o klášter starají se o mnichy, starají se o mnišky, uklízí tam, vaří, čili jenom hlupák může diskriminovat takové ženy, neboť kdyby ty ženy přestaly do těch klášterů chodit, tak by nefungovaly. V tomhle ohledu můžeme říct, že opravdu ženy jsou potřebné a Buddha ordinoval mnichy a mnišky a to je pro mě nejzásadnější. A kdyby právě tahle rovnováha z toho učení vymizela a mnišky neexistovaly, tak můžeme říct, že by vlastně ten smysl Buddhova učení, nediskriminace a přímé cesty vlastně někde zanikal. Dokud jsou tady mnišky, tak si myslím, že můžeme říct, že jsme zástupci Buddhova učení, jak mniši, tak mnišky. A ze svého, vlastně i ze své zkušenosti můžu říct, že většina lidí raději chodí k mniškám, pokud potřebují poradit, že je to někde i přirozené, že ta žena, že se od ní očekává, že bude mít ten sociální nadhled. Od těch mužů se více očekává, že právě předávají to učení, že je to v rámci toho postavení tak dané a ta důvěra k těm mniškám je daleko hlubší. Já jsem ordinovala v roce 2003 na Srí Lance a celá ta léta jsem vlastně žila tam v malém klášteře, v takové malé vesničce a v roce 2009 jsem se poprvé rozhodla sem podívat a v roce 2012 jsme ji založili spolek, ale do té doby jsem ještě hodně, vlastně můžu říct, jezdila pořád a celou zimu trávila vlastně na Srí Lance až od roku 2016 jsme to tady pořádně zrenovovali, vybudovali meditační místnost. Proč to jméno Karuna Sevena, což znamená příbytek soucitu? Já myslím, že pro mě i soucit je velkou částí mojí praxe a je velmi důležitý v tom Buddhově učení, neboť Buddha velmi učí vlastně laskavost a je to ústřední vlastně vést lidi k laskavosti a soucitu. A soucit se jmenuje Karuna a vlastně to Sevena je sinhálské jméno pro příbytek, nebo dalo by se říct, ještě v tom překladu je to něco, co je odraz, nebo nějaký stín, takže je to vlastně to místo je odrazem nebo stínem toho soucitu. Většina lidí v této zemi se cítí prázdných, nemají smysl života, protože právě, i když můžeme říct, že materiálně se uspokojí, tak to srdce strádá, nebo ta spirituální potrava tam není. Takže i to hledání, které tady vidím u těch českých lidí, je právě najít nějakou cestu, aby nasytili to srdce, aby ho uspokojili, aby touží po štěstí. Já vidím, že je tady spoustu lidí, kteří vlastně jsou hodní, kteří mají velmi dobrý základ, ale můžu také otevřeně říct, že je tady velmi podlomená ještě v některých aspektech ta etika, ta morálka, že některé věci považujeme za normální, ale normální nejsou.
ať už je to okrádání, ať je to pití alkoholu, názory, že pivo je voda a podobně, není něco, co je moudré. Takže i tohle si myslím, že je potřeba napravit, neboť nemůžeme zase být šťastní, když děláme věci, které nám způsobují dál viny. Ať už jsme tou obětí nebo tím násilníkem. Takže myslím, že to pochopení, vlastně to učení je nejzákladnější. Takže o tom je vlastně i tady to místo a bylo to jedno z těch, vlastně ten soucit asi můj k těm lidem tady více pomoct a být tady pro ně. Pokud někdo chce něco slyšet, tak se na to zeptá, my odpovídáme pouze na to, na co jsme tázáni, zase ne na to, o čem bychom rádi hovořili, protože tam myslím, že se člověk velmi mine s tím účelem, protože pokud ta mysl není připravená na to slyšet některé věci, tak se na ní nezeptá. Ale pokud právě je připravená, tak tu otázku vysloví. Takže i z tohohle vlastně můžeme říct, že je velmi důležité, aby tady byla nějaká komunita lidí, kteří podporují mnichy a mnišky, kteří se o ně vlastně starají a starají se i o to místo, aby mohlo sloužit dalším. Mnich sám za sebe právě v rámci toho Buddhova učení nebo mniška by měl být tam, kde je zájem, kde je podpora. Já nerada dělám věci napůl, nebo když někoho učím, tak většinou ty lidi neopouštím. Takže nemůžu říct, že je to tady pro mě jednoduché, ale dokud jsou tady lidé, kteří mají zájem o Buddhovo učení a podporují mě a záleží jim na to, aby tady klášter byl, aby tady byla mniška, abychom předávali to učení, tak tady budu i já.